Abych vám představila odávajícího pana Aleše Hesse, člena zastupitelstva městského obvodu Plzeň 3. Dobrý den. Pane odávající, představuji vám přítomné snoubence pana Václava Tolara a slečnu Moniku Bednářovou, kteří požádali úřad městského obvodu Plzeň 3 o uzavření manželství. Svědčit jim budou slečna Veronika Bednářová a pan Jaroslav Petrovič. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Tolar, Tolarová. Prohlásili, že jim nejsou známy překážky, které by jim bránily uzavřít manželství, že znají navzájem svůj zdravotní stav, zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění po uzavření manželství. Splňují tedy všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství. Žádám vás proto, abyste přijali jejich souhlas s uzavřením manželství. Vážení snoubenci, přicházíte dnes, jste pozvaní k uvážení, abyste před zástupci úřadu, rodinou, s tými svědky a přítomnými hosty vyslovili souhlas s uzavřením manželství. Dříve, než pro vás přijmu vaše zájemné slavnostní prohlášení, dovolte mi, abych několika slovy zdůraznil vážnost kroku, který dnes podnikáte. Manželský svazek, do kterého vstupujete, bude od dnešního dne vázat všechno vaše počínání a vést vaše další společné kroky. Láska je hlavní kouzlo manželství. Snažte se proto, aby vám nerealizovat každodenní zónu života, ale naopak, aby vám byla oporou pro všechny dny příští. Život sám bohužel nepřináší na radosti a svasti, ale často i překážky a nástrahy. Věřte prosím, že upřímný cit, vzájemná důvěra a porozumění vám budoucnu pomohou překonat nejenom úskalí života. Manželství je dobrovolné, trvalé, ale nejkrásnější společenství muže a ženy. Je základem rodiny, slouží všem jejím členům a je základní kamenem celého lidského společenství. Manželství stojí pod ochranou státu i ústavy a naše demokratické zákony vám zaručují úplnou zájmovou rovnoprávnost. Budete mít tedy oba stejné povinnosti, ale i stejná práva, o všech záležitostech rodiny budete rozhodovat společně. Nebudete navřezeny ne druhému, ani ve společném životě, ani ve věcech majetkových. Vaše manželství bude tehdy šťastné, bude naplněno upřímnou láskou, vzájemnou důvěrou a hlubokým porozuměním. Když se snad při celém budoucnu přes vaši veškerou snahou vyskytla nedorozumění, když se vám zdálo, že vaše spokojenost a manželské štěstí mizí, teď si vzpomeňte na dnešní den, kdy jste si dobrovolně a pro celý život viděli věrnost a lásku. Snažte se zapomenout naše celá dělí, pokud jste se osmíření a poznáte sami, že se to odtřeší slovo neznamená nic, porovnání se společně proti tou dlouhou štěstí. Uvidíte, že přijde pro široké vůle obou, že vaše srdce opět sejdou. Věřím však, že vaše manželství bude šťastné a spokojené a že překážky, které vám život postojí do cesty, dokáže ruky v ruce šťastně překonat. Prosím přítomné hosty, aby povstali. A nyní dovolte, abych od vás přijal souhlas s uzavřením manželství. Táží se vás, pane ženichu, za dobrovolně vstupujete ve svazek manželství, jste přítomou nevěstou. Ano. Děkuji vám. Táží se vás, slečno nevěsto, za dobrovolně vstupujete ve svazek manželství, jste přítomou ženichu. Ano.
Děkuji vám. Jelikož jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Nyní si můžete vyměnit prstýnky a rád své první manželské podmínky. Thank you.
Yeah.
Já se nedivím, jako to by to se mohlo tak.